Mě fascinuje šíře aktivit člověka v tísni, humanitární pomoc ve válkách, při přírodních katastrofách nebo pomoc lidem, kteří se postavili proti autoritářským režimům. Myslím, že ten konzum, který nás obklopuje, je možné klidně zúžit a nemusíme kupovat tolik věcí a nemusíme se tolik jaksi starat sami o sebe, ale solidarizovat se s lidmi, kteří jsou na tom hůř. A proto si myslím, že ta jednoduchá cesta je stát se členem klubu přátel člověka v tísni.